Naučíme se pracovat s tímto programem tím, že si vyzkoušíme jednoduchý příklad. Výsledek bude ovládání žárovky vypínačem. Bude taková klasika zapnout, vypnout světlo, tak aby jsme se naučili pracovat s tímto programem. Takže v první části klikneme na správce zařízení, kde si vybereme přidat jednotku. Pro nás je důležitá jednotka spínací SA2. Bude se jednat o jednokanálovou jednotku na ovládání jedné žárovky neboli jednoho světelného okruhu. Potvrdíme. Dál budeme potřebovat vypínač, který je v tomto případě označen VSB2-20. Jedná se o dvoustavové tlačítko. Potvrdíme. Tak, dole uložíme. V další části si klikneme na ikonku správce akcí a povelů. Přidat novou akci s názvem zapnout světlo. Text vyloženě záleží na vás, jenom abyste se v tom programu vyznali. Tak, klikneme na přidat povel. Rozklikneme si tady hvězdičku, že nás zajímá ten náš aktor, dá se, že to je přijímač. RE1 znamená relé 1, 1 kontakt. Potvrdíme a za úkol má vlastně sepnout, to znamená uzavřít obvod spotřebiče. Potvrdíme, dáme opět přidat novou akci, napíšeme si vypnout světlo, vybereme si stejný aktor, potvrdíme a zde si rozklikneme záložku a vybereme si vypnout. Opět potvrdíme. Takže ve výsledku zapnout světlo je zapnout aktor relé 1, vypnout aktor relé 1. Potvrdíme. Dále provedeme konfiguraci systému, kde vlastně vypínači, v tomto případě VSB220, přiřadíme určitý příkaz. Podle normy horní poloha vypínače nám rožne aktor, takže zde si rozklikneme, dáme zapnout světlo, spodní poloha vypínače zhasíná světlo, takže vypnout světlo. Tady nesmíme splíst, je důležité, co se stane, když vypínač sepneme. Stiskneme vlastně mikrospínač, který se nachází pod klapkou. Tak, potvrdíme. A aby jsme teda viděli, že nám to opravdu funguje, je možnost si po rozkliknutí tady písmena D vložit pro nás spotřebič, což je žárovka. Musíme přiřadit aktoru relé 1. Po rozkliknutí zde si najdeme na simulaci, kde najdeme náš vypínač s označením VSB2-20 a opět mu přiřadíme ten jeden jediný vypínač, který zde v této konfiguraci máme. Tak, přepneme zpátky na manager a poslední věc, která je potřeba, tak je zmačknout uložení konfigurace do systému. Tím pádem dochází k nahrávání do virtuální centrální jednotky. Jakmile toto všechno proběhne, tak máme možnost odzkoušet naše nastavení. Po kliknutí na vypínač se nám takhle zvětší a zadávali jsme, že horní poloha zapnout světlo, spodní poloha vypnout světlo. Takže tímto pádem jsme se naučili, že potřebujeme, dá se říct, 4 věci, které musíme pro začátek ovládat. V první fázi bylo správce zařízení, kde jsme si přiřadili vlastně přijímač, který ovládá daný spotřebič, a vysílač, což je pro nás vypínač. Dále jsme si vytvořili ve správce akcí a povelů, co ten daný aktor má dělat. To znamená v našem případě zapnout aktor a vypnout aktor.
Ve třetí fázi jsme provedli, že jsme tyto příkazy přiřadili příslušným klapkám na vypínaču, to znamená horní poloha, jsme říkali podle normy, musí zapnout světlo, spodní poloha podle normy musí vypnout světlo. A čtvrtá část, kterou jsme provedli, tak jsme si tam vložili příslušné ikony. A nesmím teda zapomenout na to, což je pátá část, vše je potřeba uložit, aby došlo k dané změně, kterou jsme provedli.